profesor, tak veľmi pekne ďakujeme za túto prednášku a diskusiu. A v súvislosti s tým, čo ste hovorili o vzťahu medzi zodpovednosťou, slobodou ako dvoch stranách mince, máme teraz rozbitú dobu, hľadáme projekt Európy, chceme sa správať svedomito a morálne, hľadáme to, čo to znamená byť teraz ľudskými, k tomu zaznie niečo, čo povie Konrad Lorenz, že to máme v génoch, Ratzinger povie, že je to prirodzenosť, že ako tieto veci v tom projekte Európy vy vidíte. To je trošku moc široce viděno. Je pravda, že to jsem v tom povídání neřekl, že legitimizaci potřebují i normy, respektive nároky, které klademe na druhý lidi, nejenom ovládání násilí, ale i tohle potřebuje legitimizaci. A mně se zdá, že mně přijde dneska hrozně zajímavý to, co se právě ukazuje v té vědě, v těch zajímavých vědách, že jaksi určité formy sebeomezování patří už k živému jako takovému. Nemyslím si, že by Konrad Lorenz, myslím, že je vedle, protože to jakoby chce tím odvysvětlit. Agresivita je nepoužitelný pojem, protože nerozlišuje mezi to je příliš, to se nedá dobře použít, ale to, že prostě mně přijde hrozně zajímavý, Jonas je v tomhle zajímavý, že buňka se reguluje, že zvíře se reguluje. A u člověka to samozřejmě má jiné formy, ale že to, že je nějaká řekněme, sebekázeň v tomhle smyslu, patří už k živému jako takovému. To mně přijde jako důležitý až po smrti. V podstatě, jako sebekázeň až po smrti. Že to, nevím, jestli to máme v genech, dneska o tom se vedou velké diskuse, ale je to tak, že nás to spojuje s celou živou skutečností. A dneska se trošku metafora, ale i ta neživá se vlastně vysvětluje jako živá. A že tedy i ten předlidský svět je jakýsi řád. A že tedy ta přirozenost má dneska velmi nový význam díky vědě, který dává smysl. Ta aristotelská přirozenost tak úplně ne. Dneska těžko můžeme přijmout. Ale ta přirozenost, tak jak ji dneska ukazují vědy, ta má v sobě prvky, které jsou velice nosné a dosti určitý. Když si napsal takový článek o tom, že když ty biologové objevili myslím, že se to jmenuje lysozómy. Prostě ta tkán má v sobě organely, které jsou tam proto, aby oni uklidili. Když to umře, tak aby to neškodilo, aby se to rozložilo. A tak dále. Prostě stará se sama o sebe, nejenom v tom směru té expanze, ale taky jakýsi regulace. A na tomhle bych řekl, že se dá jako hledat, co postavit. Já nevím, jestli papež vnímá tu přirozenost takhle. To si nejsem jistý, ale o přirozenosti se dneska dá mluvit a v tom vědeckém smyslu má svůj velmi dobrý smysl. Pán profesor, vy už ste v takom veku, že povedzme, môžete aj pozerať nejaký svoj filozofický vývoj. Že pravdepodobne ste boli iným filozofom, kedysi iným dnes, že ako do toho vášho príbehu, povedzme, patrí Patočka osobne a jeho filozofia, ako ste to prežili? Vlastně musím přiznat, že co se týče, já jsem Patočku měl velmi rád, velmi si ho vážím a rád čtu
čtu jeho texty jako vzory určitý filozofické svědomitosti. Ale jeho témata jsou mě hodně cizí. Už jsem to tady naznačil s tím Hegelem. To je potíž. Takže pro mě takový jako vlastně od velmi dávné doby takový jako určující myslitel byl Teilhard, nikoli Patočka. A od Patočku máte to, napríklad, keď teraz môžeme čítať tie vaše také uzatvorené knihy pre laikov, filozofický slovník alebo o etike, že to máte od Patočku, alebo ste sa vy tak narodili, že to viete takto perfektne spojiť všetko do čitateľnosti? To nevím, Patočka tímhle úplně nevynikal. Patočka byl neuvěřitelně svědomitý filozof, který mu strašně záleželo na jakýsi dokonalosti té filozofické metody. A to já nemám, to já neumím. Mě to upřímně řečeno nebaví, mě akademická filozofie nebaví. Takže ho vidím jako takový nedostižný vzor určitého vypracování těch témat. Ale kdybych, tak některé témata jsou mě blízký, třeba Evropa. I když si zase bych to viděl jinak, já prostě jako to, co dělá Evropou, nevidím tolik v té racionalitě, v tom diskusi logu a tak dále, ale ve zvědavosti, že tu Evropu charakterizuje ten zájem o to, co není naše. To se trošku, ale to Patočka v tomhle byl opatrný, to neříká. Pán profesor, ešte jedna vec, vy ste dosť, sa mne zdalo, že ste dosť kladli dôraz, aby sme porozumeli tomu vzťahu medzi slobodou a mocou ako obrátenými a zaznelo to tu aj, povedzme, paralely s Ježišovým životom alebo nasledovaním. Ako sa v tom zmysle pozeráte na to, čo sa tu v Čechách tak často hovorí o tej moci bezmocných? Že kde sú tie veci, že keď sa vzdá, že ostať slobodný a vzdať sa moci, ide to? Ne, to nejde. Jde vzdát se vlády. Vzdát se vlády, panství. Ale svoboda v tom běžným, samozřejmě jsou různé formy, se dá mluvit o vnitřní svobodě a tak dále, ale tomu já se moc nevěnuju, protože se to těžko dá chytit. Pro ten společný náš život je důležitá ta svoboda, jako, kterou se projevujeme na venek. A tam jistě je to, co nám chybí, když je diktatura, ano, totalita. Ale a teda nechci spekulovat o tom, jak je to s tou vnitřní svobodou, ale že ta svoboda ve společnosti, jo, vemte si takovou věc, co tak lidi fascinuje na automobilismu. No, takový si pocit svobody, že ta možnost svoboda pohybovat, rychle, sám, nezávisle, bezvadně. Ale kdyby nebyl silný pravidel silničního provozu, tak by jenom blázen se mohl odvážet na dálnici. Vždycky vykládám studentům, že když ten člověk, který jede na dálnici, tak se může cítit omezen v tom, že má jezdit vpravo. Ale je to pro něj víc než kompenzovaný tím, že se může spolehnout, že ty ostatní taky pojedou vpravo. A takový ty blázni, kteří si to chtějí vyzkoušet a řeknou, já pojedu vlevo, tak pokud to přežiju, tak tohle pochopí. Že ty pravidla jsou podmínka té svobody ve společnosti, ne omezení. Tedy samozřejmě dobrá pravidla. No, to je jasný. Tak tohle je něco, co mě velmi zajímá. Profesor, ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Dovidenia na budúci. Ďakujem. Tak,